No, tak mohli bychom. Okay. To jsem zvědavý, kolik toho teda vezme. Co je ty píčo? Kámo, co to? Kámo, tam někdo je, Pojď, kámo, strej. Tohle to byla taková upoutávka na minifilm, který chystáme s Magnem a Davem a myslím, že se nám to trochu povedlo. Kteří se bude dneska, je tady se mnou David, čus. a dneska to bude naší ochutnávka jenom s Davidem a můžeme jít na to, takže jako první Já bych si dal tady tohle, to na to se těším. Deli. A jsme v prdeli. No.